Ondra Novotný zrovna dneska nebo včera se vyjadřoval. Na tom Tomášovi ty vidíš. Když jsi s debilama, stýkáš se s debilama a žiješ s debilama, tak se staneš debilem. To mě trošku zamrzelo, to mě trošku bolelo, tomu se to nelíbilo. Dokonce řekl, že když se stýkám s debilama, tak se ze mě stal debil. To nevím, to mě trošku mrzelo, ale tak na druhou stranu ano, neměl jsem se tak zachovat, ty nervy jsem měl udržet, ale ta situace byla tak vypjatá a prostě jsem dostal dělo od bejra přímo do ksichtu, že? Když mě napálil, tak už ty nervy dokonce já jsem neudržel na úzdě a řekl jsem slova, které bych říkat neměl.